Ha, tak co na tu krásku říkáš? Ale musím říct, fakt jsem to čekal horší. <laughs> že jo? Pohodlný, prostorný a sem se dokonce vejde jeden batoh. Kurva, co to je? To je do píče. A i ta rychlost je docela příjemná. Pohodka, 50 kiláčků za hodinu a všichni jsou happy. Ty vole, to na tříkolku, ne? Do Má to klimošku? No jasně, že to má klímu. To má i vyhřívané sedačky, vole. Ty vole, to tady nemá nic co dělat. Ty vole, dobrý. A parkování co? Parkování v pohodě? <laughs> ale normálně to zaparkuješ i doma do obýváku. Pálil píče. <laughs> A víš, co je nejlepší? Nevím, nechám se podat. Co je nejlepší? Normálně, když si měreš, tak jsou silnice vždycky prázdný. Zmiz! Zmysl! Zmysl. Proč si myslíš, že na státovkách nesmí traktory? Ne, není to proto, že si někdo řekl a teď budeme žikanovat zemědělce, protože můžeme. Přestože to u nás v politice tak občas vypadá. A jestli nevíš, o co jde, tak když pojedeš třeba z Plzně na Vary, tak pojedeš spoustu úseků, kde vidíš značku zákaz vjezdu traktorů. A většina traktorů dneska dokáže jet okolo 50 km za hodinu. Moderní dokážou jet i 90, 100, bez problému. A přesto, že většina z nich dokáže jet 50, jsou tam zakázaný. A ten reálný důvod, proč to tak je, je teda jednak, aby netahali bahnu na státovku, ale hlavně, aby nezdržovali, aby neblokovali dopravu. Protože z nějakého důvodu se tak trošku očekává, že po státovce pojedeš 90. OK, někdo jede tachometrových 90, takže reálně 80, ale pořád je to relativně příjemně svižný tempo. Když tam bude traktor, tak se bude nebezpečně předjíždět. Už normálně se na státovkách předjíždí nebezpečně. Z nějakého důvodu spousta lidí nemá sebe menší put sebezáchovy a prostě to tam pošle pod auto. Existuje spoustu záběrů o tom, že někdo předjížděl, skoro to narval do toho protijedoucího auta a hned potom začal předjíždět znova. Absolutně nechápu, co se mu honilo hlavou, ale tak to je. A teď si představte tu situaci, kdy vám tam jede teda ten traktor, který jede 50 km za hodinu. Každý z těch řidičů ho musí předjet. Reálně se nikdo nepotáhne 50 km rychlostí. A když se dostanete třeba do takového příjemného místa, kde je prostě plná, tak spousta lidí ten traktor vezme. Protože přece nebudou čekat. A můžeme se bavit o tom, že tohle není úplně správné řešení. Ale přišlo se z druhé strany a řeklo se, ne, traktory tam nebudou moc jezdit, protože to bude způsobovat tyhle situace. A i když to spousta lidí nechce slyšet a spousta lidí si to nechce přiznat, tak je třeba si říct, že pomalá jízda je nebezpečná. A i český zákon zná pomalou jízdu. A definuje ji následovně. Za bezdůvodně pomalou jízdu je naopak třeba považovat takovou jízdu, která není odůvodněna aktuální provozní situací, vlastnostmi řidiče, jeho vozidla či přepravovaného nákladu. Což na jednu stranu říká, že tady něco existuje ve smyslu bezdůvodně pomalé jízdy. Jenže a to bere v potaz vlastnosti řidiče, vlastnosti vozidla a jeho nákladu. A já si upřímně myslím, že pokud si naložím auto tak blbě, že po státovce nemůžu jet, ne, neříkám 90, ale alespoň 80, tak jsem já něco udělal blbě. Pokud moje vlastnosti, vlastnosti řidiče, mi už neumožňují jet, jako jedou všichni. Tak sorry, ale za tím volantem možná, možná nemám co dělat. A může to být první úkaz toho, že za volantem nemám co dělat, protože když nejsiš po rovince schopný jet 90, tak asi už nejseš tak dobrý řidič, aby si mohl fungovat jako v normálním provozu. A pokud máš tak rozpadlý auto, že ti to nejede 90, na rovince nebo z kopce, tak by si s tím autem možná na silnici taky neměl být. Protože pomalá jízda je reálně nebezpečná a je reálně nebezpečná pro všechny. Jak už jsme si říkali, ve chvíli, kdy tam pojede traktor, a ty auto ho dojedou, tak ho budou nebezpečně předjíždět. A to znamená riziko pro všechny. A opět můžeme se bavit o tom, že by to nemělo být. Ale reálně, představ si, že ráno jedeš do práce. Jedeš a máš 10 minut fóra. Přijedeš a před tebou 50 aut a kolona. A ty víš, že máš v 8 schůzku. Vstal si brzo a najednou, najednou tam prostě nedojedeš, protože se nikdo rozhodl, že po státovce pojede 50. To se čas od času děje. Takže všichni budou nebezpečně předížet. A když budeš nebezpečně předížet před nějakým horizontem, tak tu můžeš napálit do toho auta naproti. Nedej bože, když máš takový auto, který nedokáže zrychlit, tak můžeš třeba blbě nedat přednost. Odbočuješ, dáš tam ten plnej, nebo se pokusíš, omezen svojima schopnostma, dát plnej, a za tebou jede plně naložený nákladák. 16 tun. No už to nedobrzí. Není to o tom, že když nejsi schopný jet do kopce, nebo nedej bože v nějakých serpentínách, nebo někde na místech, kde se to neočekává, jet podle limitu 80-90. Ale je to o tom, že prostě na rovince nejsi schopný téhle rychlosti dosáhnout. Představ si prostě 10 kilometrovou rovinku. Pokud z jakýkoliv důvodu nejsi schopnej s autem na téhle rovince je 90, ať už máš omezený vlastnosti, odhad, máš moc velký náklad, nebo třeba tvoje auto to nedokáže, tak si myslím, že bys na takový silnici neměl být. A asi se shodnem, teda doufám, že se shodnem, že pomalá jízda je nebezpečná. Pomalá jízda je nebezpečná pro všechny. Tak mi sakra vysvětli, proč by si do téhle pozice narval svoje 15-letý dítě. Protože to je přesně, co se děje. Všechny ty super značky, které vyrábí auta od 15 let, jsou omezený na 50. Občas 55 km za hodinu. A to znamená, že ty si dobrovolně vzal své dítě. Posadil z ho do krabice, která, no, co si budem, jako crash testy asi nic moc, když to hodíš pod nákladák, tak asi nic moc. A pošleš ven. A budeš doufat, že se vrátí. Budeš doufat, že když pojede za babičkou, tak všichni, kdo pojedou kolem, ho předjedou. Upřímně. Buď by to mělo jít cestou, že takovýhle auta budou mít víc výkonu a nebudou omezeny na 50 km za hodinu mým mimo město. Protože upřímně. Důvod, proč je to omezený na 55 km za hodinu, není úplně logický a nepřináší to nějakou jako bezpečnost navíc. Protože i v 15 letech, sorry, dokážeš po státovce jet 90 km za hodinu. To není jako, že 15 letý lidi jsou úplně vypatlaný, nesvéprávný a neumí se podrbat na nose a v 18 najednou yes a je z tebe nejlepší řidič. A i co se týče nějaký mentality, tak si troufnu říct, že znám některý 15 letý lidi, kteří jsou na tom mnohem líp a jsou mnohem dospělejší než některý 18 letý lidi. Akorát ten 15 letý má 4,5 kW a může 55 km za hodinu. Ten v 18 si může koupit auto, který má 500 kW a už o to dávají všichni ruce pryč. Make sense, že jo. Upřímně znám i lidi, kterým je 45 a jezdí jako totální vypatlaný diliny. Takže říct, že 15 letý člověk nemůže jezdit, protože není schopný nebo protože by byl nebezpečný, je z mýho pohledu absolutně absurdní argument. A tohle je něco, co samozřejmě došlo i rodičům. Že takový auto není asi úplně bezpečný, když s ním jedete po státovce 50. Není. Prostě není. A přišli s tím, že takovýhle auto jde vodemknout. Protože ten limit 55 km za hodinu je tam softwarový. A když to vodemknete, tak už je to auto, který dokáže dosáhnout rychlosti OK. Ne 120, ale jede prostě 80, protože to je jeho konstrukční maximální rychlost. Ale pořád. Když takovýhle auto potkáte na silnici, tak budete mnohem šťastnější řidič. A to dítě, to 15 lety dítě, bude reálně ve větším bezpečí, než když mu tam nalámete ten omezovač 55 km za hodinu. Buď bychom se měli dostat do stavu, že se zamyslíme a řekneme, OK, když nám nesmí traktor, tak nám nesmí takovýhle auto, protože pořád je to nějaký způsob, jak to omezuje jako celý zbytek dopravy. A nebo, a nebo se zamyslíme dvakrát a řekneme, OK, tak tu maximální rychlost odemkneme na 80 km za hodinu. Nebo 90 km za hodinu. No a co na tohle říkáš ty? budeš ten, který mě v komentářích vyhejtí jako největšího blbce. Jak si můžu dovolit říct, že to není bezpečný, jak si můžu dovolit říct, že jezdit pomalu je nebezpečný. Nebo whatever. Nebo se mnou souhlasíš a myslíš si, že by se to dalo vymyslet trochu jinak? Nebo nedej bože souhlasíš s tím, že tyhle malinký auta od 15 by mohli v pohodě jezdit 80 km za hodinu? Napiš do komentáře. A nezapomeň, dej odběr.